Dámy a pánové, toto je Anagmar. Toto prastaré království bylo kdysi rájem na zemi, kde lidé žili dlouhá léta v klidu a míru. Nicméně bylo pohlceno zlými silami. Nejrůznější monstra zpustošila celou zemi a nezbyl nikdo, kdo by se jim postavil. A proto jsme tady my. Já a můj kamarád Becky se v následujících 100 dnech pokusíme v tomto středověkém království přežít a osvobodit ho od všech monster, která ho kdysi dávno zničila. A to celé v Minecraft hardcore, takže nesmíme ani jednou zemřít. Jak jsme si s tímto náročným úkolem poradili, zjistíte, pokud dokoukáte video až do konce. Také se nezapomeňte přihlásit k odběru a dát like. Překonáme hranici 10 000 lajků. Teď už se ale pohodlně usaďte, protože právě začíná 100 dní ve středověkém království. Jo, a můžete mi hodit follow na Instagram, díky. Náš příběh začal uprostřed hlubokého lesa, kde navíc dost silně pršelo. Tak Becky, jdem natáčet. Jdem na to. jdem na to, Dario si. Po natěžení nějakého dřeva a vyrobení základních nástrojů jsem uviděl tohle kuře. Hele, jídlo. Jsi skopíroval, veď? Ne. No a v zápětí jsem zjistil, že tahle masožravka si to samé řekla o mě. Kámo. Tohle málem skončilo dřív, než to vůbec začalo. Vyrobil jsem si kamenné věci a jelikož venku neustále pršelo, rozhodli jsme se zakopat pod zem. V základní výbavě samozřejmě nemůže chybět štít, a tak jsem jeden vyrobil. Nice. A v zápětí ho také vylepšil na železný. No a po chvíli Becky našel obrovskou podzemní trhlinu. Na jejím dně pobíhal tenhle krabík a já se samým nadšením málem zabil. Ne, ty jsi blázen. Jak jsem viděl, jak se zahrabal. Vytěžili jsme tedy vše, co trhlina nabízela, a taky jsem našel tyhle divné kořínky a zjistil jsem něco, co se neskutečně hodilo. To se dá jíst? Hustý! Tak počkej, tak to já jdu zpátky, tam to chci víc. Měli jsme teď neomezený přísun jídla, což hlavně takhle ze začátku bylo neskutečně super. Taky, staneme se ní rytíři. Ano. Druhý den jsme se vydali na průzkum neznámé krajiny. Viděli jsme tyhle obří jeskyně. Ty kráso. Vypadá jako čertova rokle. A také jsme našli tuhle kamennou věž. Původně jsme se jí chtěli obloukem vyhnout. Nicméně po chvíli jsme v její blízkosti zahlédli ovci. A tak jsme to risknuli. Zdrhám. Zdrej. Po chvíli útěku jsme také uviděli tenhle hrad. To je nějaký ale katlej hrad. To je nějaký uřízlej hrad, že? A potom také tohohle drakoptáka. V zájmu vlastního bezpečí jsme tady opět zalezli pod zem. Easy. Tam jsme nazbírali více jídla a také vypekli vše, co jsme do té doby sehnali. Jak Becky, dáš si rybí file? Rybí file? No, já ho musím nakrájet napřed, já jsem ulovil rybu, tak musím udělat nůž. Teďka musím naporcovat. Yes. Tak, opět je hotovej. No a pak jsem se pokoušel chytit jednoho z těch krabíků. Ale tady je ten, počkej, já ho chytnu, kámo. Ale moc to nedopadlo. Pojď sem. Co jsi udělal? Já jsem ho vykopal, mám z něho diamant. Další den ráno jsme vyrazili směrem na sever. Chtěli jsme se odsud dostat co nejdál. Na jedné straně byl tenhle divný drakopták, na druhé medvěd a na třetí můra. Teda co? Rána 5. dne jsme došli k rozlehlé planině, na které ležela kostra obrovského draka. Opatrně jsme překročili řeku, vzali kosti a v dálce jsem potom uviděl takovou hobití noru. Vydali jsme se tedy směrem k ní a skočili do řeky. Však co se tady může stát, že? No, třeba tohle. Ne, vylez! Já jsem věděl, proč dělám tu loď, kámo. Kámo. What the f- Když jsme k ní konečně došli, zjistili jsme, že se jedná v podstatě o něco jako iglu. Akorát dole místo vesničanů byly králíci a dvě čestky. V těch jsme našli tenhle dost dobrý chestplate a také tuhle bojovou tyč. Látka mi to ubralo. Ale můžeš jako s ní rychle. A jo? No dobrý. Silver ingot. Silver, co to je silver? Stříbro. Tady ale děkuju, ale. Sotva jsme ale vylezli ven, byli jsme napadeni tímto přerostlým kuřetem. A tak jsme se dali na útěk. Ovšem na rozlehlé planině na nás čekaly daleko horší věci. Kamo, what? Tam jsou nějaký ty velký kyklopové! Ta louka byla plná kyklopů. A tak jsme se rychle zakopali pod zem. Becky, já se kopu pod zem. Zakop se pod zem. Ta čikorý tady po mě furt. Kamo, kyklop koulí, kámo. Ne. Fuj. Když se zdalo, že je to kuře pryč, odlákal jsem kyklopa a zdrhali jsme k pobřeží.
Problém byl ten, že to kuře si nás tam stejně našlo. A zatímco jsem se s ním vypořádával, Becky ho napadli domorodci. Co je? Domorodci? Jaký kmení prastarý civilizace? Domorodci, to si děláš randu. Kámo, kde jsi? A tak jsme udělali to jediné, co jsme v tu chvíli mohli. Nasedli jsme na loď a plavali odtam tak rychle, jak jen to šlo. Když jsme sedmý den dorazili k pevnině, všimli jsme si římského tábora a také této vzducholodě. Poblíž také stály tyhle dva opuštěné domy, a tak jsme je samozřejmě vybrali a našli jsme tam tuhle helmu s lampičkou. Rychle jsme si ale všimli, že zdejší lesy byly plné zbojníků. Já zkusím, jaký dává damage. Oh, 4 hápka dává. No, nedává nic. A navíc jsem ještě v dálce uviděl draka. No, Becky, tam je drak. A to nejen jednoho. A co je zas tamto? Tam je další drak! Tam je další drak! Rychle nám začínalo docházet, že jsme si útěkem vlastně vůbec nepomohli. Nicméně jsme tedy vylutili tuhle vzducholoď. Je tu něco, zlatý jabko, to je, smůžeš. Cože? Dej si pivo. To je pivo? Pivo. Nice, to dává 3 hungry. A rozhodli jsme se, že obsadíme tu římskou základnu. V poznámkách mám napsáno, že jsme velice opatrně zlikvidovali stráže. Hele, OK, víte co, jdem se zabít. Tak co, když tam půjdem, prostě se... Jsi blázen. Ježiši, OK, jsem blázen. Ty jsi tam se, aspoň 3 bloky. Jo. Nicméně nakonec se povedlo a my jsme tak úspěšně dobili římskou základnu. V truhlách byla hromada jídla a celé místo navíc bylo velmi dobře zabezpečené. A tak jsme se rozhodli, že se tu zabydlíme. Devátý den jsme si při průzkumu okolí všimli těchto kamenných tvrzí a rozhodli jsme se jednu prozkoumat. S tropem jsme se prokopali do místnosti, ve které byla spousta věcí. Byl tam například tento extrémně silný meč nebo tyhle dva luky a taky jsme tam našli enchanting table a také tohle divné oko, které nám dávalo efekt hejstu. Mě to dalo haste? Prokopali jsme se do další místnosti, kde jsme otestovali naše nové luky. Počkej, nemyslím nikoho jenom. Vo co? Co? Dej mi to. Co to je, kámo? No a nakonec jsme pozabíjeli i zbytek nepřátel a dobili tak celou kamennou tvrz. No a v truhle byl tenhle... Crimson Corsword! Jo, přesně tak. Ty kráso. Se setměním jsme se vraceli zpět k našemu kempu a poblíž jsme našli tuhle malou budku. No forest is safe from witches, not even no oak. Forest. Při kopání schodů do budoucího dolu jsem zjistil, že pod naším kempem ležela obrovská jeskyně, kde se to jen hemžilo těmi krystalovými kraby. No a krom toho jsem si také všiml několika spawnerů a tak jsem se hned jeden vydal zničit. Jenže potom se stalo tohle. Co to je? S Beckyho pomocí jsme se s nimi vypořádali a začali farmit diamanty z těch krystalových krabů. Nevíš, kdo jsem, viď? Nejsem, no, teda nevím. Po krátké chvíli z hlubin jeskyně vylezl taky tenhle goblin. Ale goblin, koukej na něj! A co dělá? Peníze. On traduje. On prodává Fortune 5 Unbreaking 5 krumpáč za 5 dračích hlav, kámo, koukni se úplně dolů. Pokračovali jsme v lovení krabů, když v tom mě napadli nějací neandrtálci nebo co. Rychle jsem zjistil, že nejsou úplně přátelští a tak jsem byl nucený se bránit. Nicméně se stalo něco velmi divného. Potom, co jsem ho zabil, se na jeho místě objevil tento podivný totem, který následně silně vybuchl. Tak hlavně neumře, fakt neumře. Mezitím Becky našel jeskyni plnou drahokamů a tak mě zavolal. Všude byly diamanty, nejrůznější krystaly, no a v truhle jsem potom našel tenhle legendární krumpáč. Jedenáctý den jsme si oba vyrobili diamantové brnění a plní sebevědomí se vydali dobít další kamennou tvrz. No, to sebevědomí nás zase velice rychle přešlo. Neboť jak se ukázalo, tahle tvrz byla úplně jiná než ta předchozí. Uprostřed hlavní místnosti byla uvězněná mocná entita a my ji omylem propustili na svobodu. Svými ledovými střelami nám tento přízrak dával neskutečný damage. A tak jsme se raději rychle stáhli. Vrátili jsme se až druhý den ráno. A jelikož byl přízrak někde venku, nedalo se toho nevyužít a my se tak rozběhli vykrást jeho hrad. Hele, víš, se jde vylučit ten hrad sem podívat, tady když tam není. Haha, jo, on to vlastně nechal bez toho. Tak si tam zůstaň, pojde. Co to je, kámo? Vypadá divně. Rychle jsme pobrali vše, co se dalo, jako třeba tohle kladivo, anebo tohle modré pírko. O tom ještě uslyšíte. Ovšem při odchodu nás tento přízrak napadl, a tak nastal čas to takzvaně zabalit. Doma jsme nadšeně oslavovali naši novou kořist. To je? Ale pak se stalo něco hodně divného.
To je? Já můžu lítat? What the f- Co? Počkej, proč můžu lítat, vole? A to ten klid to tam už nemám. Jestli to není to pírko, no jasný, Eternal Fly. To prostě můžeme lítat, no, díky tomu péru. Tohle pírko se nám zdálo až moc OP, nicméně brzy jsme zjistili, k čemu se v truhle doopravdy nacházelo. Tento přízrak totiž nikdy neklesne k zemi a jedinou možností, jak ho tedy porazit, je prostě vyletět k němu nahoru. A k tomu právě slouží toto pírko. Vznesli jsme se tedy do vzduchu. Opatrně. A společnými silami jsme entitu nakonec porazili. Yes. Ot. A získali tak několik dalších magických předmětů, jako bylo například další modré pírko, nebo tato ledová helma. Vyčistili jsme i okolí tvrze a v truhlách byly další části tohoto ledového brnění a také nějaké pivo. Ale pivo, tak to si dám, víš. No, ale... A je tady teďka tvoje helma a ten chestplate. Ano, ano, tak to mám úplně stejný věci, teďka koukej na to. 14. den jsem založil menší pole na obilí a také jsem postavil ohradu a přivedl nějaké ovce. Neboť naše zásoby jídla nebyly úplně nic moc. Jediné, co jsme jedli, byly stále tyto jeskyní kořínky. Také jsem vyčistil blízké okolí naší základny a kousek od hradeb jsem našel tohohle týpka. O, co to je? Co? To je tasmanský tygr, kámo. No a k večeru jsem si v nedaleké bažině všiml této zvláštní věže. Ukázalo se, že je to nějaká základna plížru. A tak jsem otestoval svoje hromové kladivo. O, what the fuck, ono to fakt spawnuje blesky, to kladivo. To si děláš srandu? V truhlách nebylo nic moc, nicméně něco jsme přece nenašli. Tequila, to je tequila. Jaj, dá se to pít? 15. den jsme se vydali na průzkum a v lesích jsme našli prodavače zvířat. Nebo si tak aspoň říkal. Tady vajíčko, že nevolník. Lavové sušestvo. Procházeli jsme také houbovým biomem, který byl plný těchto Among Us týpků. Jak to ventujou? Po nějaké době se před námi objevil hluboký les, kde stála vesnice. Jejíž obyvatelé, jak se rychle ukázalo, nebyli úplně veselá kopa. Ježiši Maria! Co? Co to sakra je? Zdrej! Schoval jsem se do nejbližšího domu a zjistil jsem, že se jedná o místní knihovnu. Tak jsem si nějakou tu literaturu vypůjčil a vyrazil ven čelit té hordě divochů. Oni mi dali long time no see. What? Kolik tu je? No to asi ještě nemáme po vybavení a tady to. Kolik jich tu sakra je? To je někdo s kamarádama, kámo, tenhle člověk má kamarády. Společně s Beckym jsme je vyřídili a ráno se mi podařilo zabít jejich neviditelného vůdce. Po vybrání truhel naše kroky směřovaly hlouběji do pralesa a došli jsme k tomu hradu, který jsme našli v prvních dnech. Pozor. Už tady ještě. ty vypadají ale na jetě, bo to... Ježišmarja. Dobrý. Ale oni dropují dia. Vyřídit tamní stráže bylo s naším současným vybavením celkem jednoduché, akorát ten loot mohl být lepší. Dobývání hradu pokračovalo i následující den. Heavy plate helmet. Oh. Člověk vypadá jak guma nějaká. Potom mě napadla tahle věc. A pak jsme viděli Kyklopa, jak se krmí domorodci. Zahájili jsme palbu, ale nějak divně se bugoval a nedostával skoro žádný damage. A tak jsme to otočili, půjčili si pár masek od místních a vydali se směrem k jejich vesnici. Místo vesnice se ale před námi objevilo něco docela jiného. Tam je dračí hnízdo, Beky, tam nechoď, ten drak nás vidí asi. Ten drak nás vidí! Drakovi se nám sice podařilo utéct, ale v patách nám stále byl tenhle kyklop. A tak mě napadlo, že ho nalákáme do vesnice a necháme baraka, ať se s ním vypořádá. Po příchodu do vesnice jsme ovšem byli svědky toho posledního, co bychom tu čekali. Jo, on už tam s jedním fajtí, koukej. On ho, what the fuck? On toho baraka roztrhl ten golem. To si dáš srandu, on ho zežral. Na vesnici už jeden kyklop útočil a před našima očima sežral jednoho z domorodých králů, jako by to nic nebylo. A my mu teď dovedli posily. Rychle jsme tedy vylezli do koruny nejvyšší akácie a s hrůzou pozorovali, jak tyhle dvě věci požírali celou vesnici. Když byl sežrán i druhý král, bylo nám jasné, že nemá smysl se ani pokoušet s obry bojovat a utíkali jsme domů. Po téhle zkušenosti jsme si řekli, že se na chvíli uklidníme a věnovali jsme se úpravám terénu v naší základně. A začalo se rovnou tímhle kopcem, který nějakým způsobem prorostl hradbami. Pak nás ale někdo vyrušil. Beky, tam je nějaká delegace. Zahraniční. Vidíš je?
Zahraniční. S delegací jsme to rychle vyřídili a dalších několik dní bylo stráveno likvidací tohoto kopce. Kolik je dní? V roce? 365? Ne, to tady první. Když byl terén srovnaný, tak zatímco Beky stavil zbytek hradeb, já pracoval na tom, aby okolí naší základny vypadalo co nejpřirozeněji. Protože se to celé vygenerovalo tak trochu divně. A možná bychom tady pak mohli jednostranně vlít vodou, jedno takový území tady. No, ty krásno, nějaký vodní příkop pro krokodýlů, kámo. Tím se nikdo neprokouše, Takhle je to lepší, řekl bych. Taky jsem si všiml, že ten tasmánský tygr se rozvaloval u našeho nového vchodu. A tak jsem se ho rozhodl pomocí lasa přivést dovnitř. Fence? Tady. Nice. Také jsem vyhloubil tyhle dvě podzemní komory na pěstování těch kořínků, neboť jsme zase neměli co jíst. Také jsem založil menší pole a pak se ukázala průzkumná jednotka Pledgerů. No a jelikož jsem teď získal efekt Bad Omen a my v té věži našli vajíčko Villagera, napadlo nás, že vyvoláme raid. Aspoň si nafarmíme nějaké totemy nesmrtelnosti. Ovšem, když bylo vše připraveno a my se pokusili raid zahájit, místo Villagera z vajíčka vylezlo tohle. Co? Haló? To je to vesničanovo vajíčko? Jo. Aha. Však to udělalo zvuk jako vesničan, tak co to je? Není tam. Sorry. Mě se mi tady hituje. Když jsme teď nemohli uskutečnit raid, rozhodli jsme se, že se místo toho poprvé vypravíme do Nedru. A tak Beky zažehnul portál a my vstoupili dovnitř. Tenhle goblin byl asi jediná přátelská věc tady. Kromě jí tu byl snad každý mob ve své zlé variantě. Například tahle liška. Ježišmarja, na mě to zapaluje. No a když jsem potom zapisoval souřadnice portálu, stalo se tohle. Ježiš, ne, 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 ne. Lívuju. Taky musíš jít k portálu a zabít tu masožravku na tom, na stropě, jinak jsem mrtvej. Naštěstí v místě pod masožravkou Beky postavil plošinu a já se tak mohl bezpečně napojit. Kámo, tak teďka jsi se seknul, že jak si mluvil. To si děláš srandu, ty krása. Pro cestování otevřenými prostorami Nedru jsme se rozhodli použít to magické pírko. Nicméně ani to nám nepomohlo od toho, aby nás nenapadli tihle obroští komáři. Fuj, ono mě to saje, kámo! Fuj! Tak ten nejvíc nechutný třeba, co to je? Tohle byla poslední kapka, jelikož jsme doposud nenašli Nether Fortress, zamířili jsme zpět k domovu. 30. den. Opět jsme se vypravili do té zamrzlé krajiny, a to za účelem zabití toho druhého ledového přízraku. A po napínavém souboji se povedlo. Je po něm. Yes. Rozhodli jsme se tuhle zamrzlou pustinu trochu více prozkoumat a po nějaké chvíli jsme našli tuhle horskou vesnici. The folks living at the height. Moc folks tady teda není. WTF? To nejsou moc folks teda. Zdá se, že se tu rozmohla nějaká smrtelná nemoc a celá vesnice vymřela. No a potom nás ještě napadl medvěd. Pozor, medvěd. Sorry bro. Se začátkem dalšího dne jsme se vydali domů. Cestou jsem našel nějaké sugarcany a tak jsem hned po příchodu dokončil enchanting table a rovnou jsem si oenchantoval svůj první krumpáč. Enchanter, pozor. Silk touch mi padl, kámo, paráda. Bylo by sice fajn, kdyby tam byla i efficiency, ale silk touch je základ, takže já jsem spokojený. Taky jsem pomocí tohoto krumpáče nyní mohl vykopat tyhle krabíky a vzít si je sebou. A tak jsme se hned pustili do chytání. Yes. Pěkně. Po chvíli ale Beky našel něco trochu jiného. Konkrétně tohohle obřího želváka. A samozřejmě jsme si na povrch chtěli vzít i jeho. Oh, tak to je nejvíc. Však to vypadá jak... Kamo? A ono to jí kořínky. Yes. Kamo, jdeme si ho vzít nahoru, máš obušek, víš pro obušek? Obušek? Jako, jaký obušek? No, laso. Já? to jsou docela dvě rozdílné věci. Zkusil jsem ho tedy přivázat na laso, ale myslím si, že je na to moc tlustej a tak nezbývalo, než ho společnými silami dotlačit nahoru. Tam jsem pro něj postavil menší ohrádku a seznamte se s Hubertem. Trochu nám na světle vybledl, ale zdá se v pohodě. Večer jsem ještě postavil novou a větší ohradu pro naše ovce a potom už jen zbývalo je přesunout do jejich nového domova. Jdu dát najíst Hubertovi. Tak jo, to je od tebe hezký. Já jdu dát pec to naše domácí skopové. 35. den jsme začali jako správní hospodáři. Po sklizení a osetí našeho malého pole jsem se vydal k té pledgerské věži a začal ji celou rozkopávat. Potřeboval jsem totiž materiál na stavbu našeho domu a tahle věž je prostě hodně dobrých bloků zadarmo. Hlavně je ale postavena většinou ze smrkového dřeva,
které se mně osobně hrozně líbí a doteď jsme žádné smrky nenašli. Věží jsem věnoval celý den, večer mě napadla chodící dýně a ráno k nám přišli... Jsou tady zase ty Apačů. Jo, Apačů. Z nějakého důvodu jsme se pokoušeli jednoho z nich chytit, což málem stálo Huberta život. Ne, Hubert! Hubert! Ne, Huberte! Ne, Huberte, uhni! Prosím, prosím, Huberte. Že to... Dobrý, přišel yes. To. Přišel. Před vchodem do naší základny jsem vysadil morušovníky a potom začala dlouhá a velice chaotická stavba našeho domu. Oh no. I fell in lava. Nevadí, umím pokládat water bucket. Mezitím se Becky vydal prozkoumávat podzemí a našel druhou obrovskou želvu. A tak jsme Hubertovi dotlačili kamaráda. Výborně. Ani jsem nedostavil stěny a už mě Becky volal, že našel nějaký zvláštní dungeon. Přispěchal jsem mu tedy na pomoc a vrhli jsme se dovnitř. Pravděpodobně se jednalo o nějaké podzemní sídlo nějakého čaroděje, neboť tu bylo hodně věcí, co by tomu nasvědčovali. Nicméně v hlavní místnosti jsme našli něco docela jiného. Konkrétně tenhle obrovský oživlý kotel. What? Ale ono to... A hned na nás začal útočit, takže bylo jasné, že se nejedná o nic přátelského. Pojď, uj, ještě jak buble, kámo, to zní úplně nechutně třeba. Mlátili jsme do něj ze všech sil, ale zdálo se, jako by snad ani nedostával damage. Tak jsme šli prohledat zbytek dungeonu a v truhlách bylo hodně zajímavých věcí. Nakonec jsme společnými silami ten prokletý kotel přemohli. V životě by mě nenapadlo, že tohle řeknu. A dropl z něj tenhle beacon a nějaký music disk. Celý 42. den byl věnován stavění. Zatímco já pracoval na domu, Becky vykopával sklad. Další den jsme zjistili, že kousek od naší základny spí ne jeden, ale rovnou dva yetiové. A my je jak jinak, než probudili. No. Tak a jsme v háji. O, ty kráso, já jsem zmrzlej. Ne. Berej ti nějaký damage. Dělej, já se nemůžu otočit. Omg, kámo, to je strašně OP, to tě úplně zmrazí, to nemůžeš dělat absolutně nic. A tady je ten druhej. No tak já jdu pryč. Nice. A, jsem v háji. Chceš dát? Ne. Utíkej, dobrý. Zdrhám! Tam je Sea Serpent vzadu ještě, no tak to ne. Naštěstí se nám podařilo ve zdraví uniknout a tak jsem se vydal rozkopat celou tu vzducholoď, kterou jsme našli na začátku a pokračoval ve stavbě. Ale měl jsem nějakou kreativní krizi. Vypadá to zvláštně, nevím co dělám vůbec. Budu to celý zbořit a postavit znovu. Úplně celý? Jo. Ne. Boření celé stavby šlo hrozně pomalu a tak jsem si ještě narychlo oenchantoval věci. Já jsem F4, dobrý. S touhle sekerou to sice šlo o něco líp, ale stejně, podívejte se, co za tu dobu stihl Becky. A já ještě neměl ani základy. Takhle jsem to nemohl nechat a tak jsem začal stavět úplně od začátku. No a večer se stalo tohle. Co to bylo? Co to bylo, viděl jsi to? No. Přes noc jsem postavil více jak půlku a 47. den jsem... Tak dělal jsem něco vůbec? No konečně. Okej, tak ne. Další den jsme pokračovali ve stavění, no a večer nás zase napadl tenhle neandrtálec. Rychle jsem ho vyvedl ze základny, aby neudělal žádnou škodu, ale v zápětí jsme zjistili, že už je tak trochu pozdě. Když proč vybuch tady, i když toho nehytli? No. On se do něj odvážil náš Punťa, tady přivážený. Ne! A jelikož po každém hitu ten neandrtálec spawnuje ten explodující totem, tento případ nebyl výjimkou. Vole, neandrtálci nějací. No a pak se mě pokusilo zašlapnout tohle. Co to je, kámo? Určitě to bylo damage. Nic, skoro. Dalších několik dní jsme opět stavěli jako o život. Konečně jsem dokončil náš dům a Becky mezi tím vydláždil celý dvůr a přesunul enchanting table do prostřed basky. Potom jsem postavil tohle, říkáme tomu třeba provizorní tržnice. Společně jsme pracovali na detailech a také jsem sklidil náš morušový sad. 54. den jsme se vypravili na jednu z našich největších výprav vůbec. No a našli jsme vesnici plnou utopenců, uprostřed pouště. Pak mě Becky málem zabil. Hej kamo, dost. Ne, dost. Vykradli jsme všechny zásoby obilí. No a na těchto horských pláních jsme potom našli tuhle podivnou stavbu a ještě podivnější věci. A nějaký gla... What? Kolik to má armor? 26 a 27. What?
Pak jsem lítal na fukaru a v truhle jsem našel tyhle 7mílové boty. Speed boost. Máš to? Teda speed boost, speed boots. Co? Nice. Speed 6, kámo. No a také jsme našli stejné brnění i pro Beckyho. Extrémní rychlostí jsme se řítili krajinou, až jsme doběhli k tomuhle. To je dračí hnízdo! Tohle bylo hnízdo ohnivého draka a my ho vzbudili. Byl ale tak rozespalý, že si svou zlost vybil na nějakém banditovi na druhém kopci a opět usnul. Využili jsme tedy momentu překvapení a zaútočili. To už draka ale úplně probudilo a boj začal. Jizbeky, jdem do něj. Jdem. Ježišmarja. Mohu, on zlítl teďka, zlítl. Jde za tebou, on to útočí na tebe jenom. Jo. Všiml jsem si to. Ty boty jsou OP, ty boty jsou OP. Mám málo jak svině. Drak šel celou dobu jen po mně a já byl nucen se odpojit. No a když jsem se připojil, drak letěl zpět k hnízdu, kde už na něj čekal Becky. Dobil jsem ho, mám ho! Nice. A tak padl jeden z mnoha draků, kteří trýznili toto království. Cestou pouští se potom přede mnou zjevil nějaký zlý přízrak. No a když jsem si myslel, že jsem před ním utekl, spatřil jsem tohle. Útočí na nás, útočí na nás, to je bleskový drak, ale... Už je tady, vole. Jdem do něj, pojď. Já. Boj trval celou noc, ale z úsvitem drak padl a my si tak mohli oba vyrobit celé brnění z dračích šupin. Díky tomuhle brnění budeme proti drakům daleko lépe chráněni, ovšem neochrání nás před jedovatými hady. To bylo. Had. Šlapos na hlada. Na hlada, na hada. A Mega mi ubírá. Zabije mě? Poison by tě neměl zabít. Mám půl srdíčka, kámo. To byl asi nějaký chřestýš. Potom to jsme se oba zhodli, že je na čase zamířit zpět k domovu. Nicméně cestou jsme našli další bandickou základnu a tak jsme je klasicky vykradli. Beru to Ender Chestku. Doma jsem si enchantnul i kalhoty, dostavil tuhle provizorní tržnici a do večera jsem získal dost levelů, abych si oenchantoval i chestplate, na který mi ale padl dost zvláštní enchant. Action 4, Snowball 3, to je jako Snowball. Počkej, what? Ty střílíš firebally? Ta Snowbally? Co to je? Jo, můj chestplate se prostě rozhodl na random házet sněhové koule na všechno okolo mě. Super. S novými věcmi jsme se opět vypravili dobývat struktury v blízkém okolí a dokonce jsme našli další Crimson Corsword. Tak to je jeden z nejlepších mečů, what? Yes. Cením, díky. Ne, sranda. No a v noci jsme viděli proletět oblohou toho červeného draka. A tak jsme si vydali tím směrem, kam letěl a přepadli ho v jeho vlastním hnízdě. Máš nějaký ten, jo? Ty máš nějaký ten? Aha. Nice. Kámo. No. Kámo, tak to jsem úplně namazal totálně. A tak jsem zabil i já svého prvního draka. Taky jsme vyloupili nějakou čarodějnickou osadu nebo co? A pak Becky našel tohle. Kámo, tak ta muchomurka vypadá mega scary, koukej. To není muchomurka, kámo, dív od toho pryč. Ne, co je? Co to je? To jsou víly a oni tě okradou o věci, oni ti vezmou věci z inventáře prostě. Naštěstí žádná nevyletěla, alespoň prozatím. Pak nás napadlo, že když máme tak dobré věci, vydáme se porazit Yetiho. Aha, už je tady, já jsem se nevšim. Jdem na něj. Kámo, počkej. hrozně mu beru, šíleně mu beru. Žere mě! Nežere, bro. Yes. Paráda. Sprosté probuzení. A co jsi to dostal? Jeho ledový krystal. Ach, čemu je? Jak je zmrzlej. Co je? Ty jsi prostě ledová kostka, kámo. Ty jsi prostě dostal obalený ledem, WTF. What? Ne, to bere strašně moc! Však to nebere nic ti, trubko. What, bere? To bere. Mám dračí armor. Ne, já jsem zamrzlej. Toho druhého jsme nikdy v blízkém okolí nemohli najít a tak jsme se s polární září nad hlavami vypravili k domovu s tím, že si odpočineme. Jenže se tak úplně nestalo. Kámo, ta ovce útočí na toho. Já se na to vykašlu. To máme teďka tak 150 blokový kráter před barákem. Pokusil jsem se tu díru aspoň trochu zadělat,
A 59. den jsme se znovu vypravili do Nedru. Pomalu jsme totiž chtěli vyrazit ke Strongholdu, ale neměli jsme Enderperly ani Blazerody. Tentokrát jsme zamířili na opačnou stranu a po dlouhém bloudění a hledání se nám přece jen poštěstilo. Sice to nebyla úplně fortreska, spíš prostě spawner na Blaze s čestkou, a takových jsme později našli i více. Nicméně svému účelu to posloužilo a my si tak nafarmili dostatek Blazerodů. Ale už. Při dalším průzkumu jsme také našli pekelnou bastilu. Those were the days. To bývávaly časy. A vedle ní nějaké podivné ruiny. Můj chestplate klasicky bombardoval vše v okolí sněhovými koulemi, a to včetně Beckyho. Kámo, ten chestplate už mě fakt doráží, já kámo v těch sledních nebudu mít nic jak dít. Vyzabíjeli jsme většinu piglinů a já se vrhl dolů zabezpečit místo, kde ležel poklad. Jelikož díky mému chestplateu se ke mně prostě nic nedostalo. Vytěžil jsem všechno zlato a společně s Beckym jsme otevřeli truhly s pokladem. A našli hodně dobré věci. Kousek od bastily jsme také narazili na tenhle pekelný důl. Je čestka, tak ukáž. Šapne zpět! Následně jsme se vydali obchodovat s pigliny, neboť to poslední, co nám chybělo, byly enderperly. Komár, já jsem se strašně lé, kámo. Fuj, kámo. Ne, fuj, jak je na to je přitucnej. Fuj, tak, to bylo, kámo, nechutný, kámo. Hele, pigmeně, jestli teďka nehodíš pen enderperly, tě zabiju. To ne. What the fuck? No a když jsme jich měli dost, zamířili jsme domů. Dobrá práce, už se nikdy nemusíme jít, kámo. V životě sem už nepůjdem, nemám rád Nether. A tam na nás nikdo čekal. Kámo! Okamžitě pojď sem. Neuvěříš. Ale, okay. On se nám vrátil, yes. Je brácha. Dělej laso. Yes. Využil jsem získaná XPčka a 63. den jsme se vydali na další velkou výpravu. A začali jsme tímhle drakem. Pozoru, to je jaký klop. Aha, vodě na mě nemůžeš, co? Kde? Nahoře. Tady. Kráso, to jak na mě skočil. Hledal jsem na něj tu. Nakonec jsem ale zasadil finální úder a bylo po všem. Já jsem mrtvý, zabil jsem ho. Fuj. Pokračovali jsme dál a našli tuhle vesnici, kde jsem získal tento extrémně silný meč. A jelikož zrovna padala noc, rozhodli jsme se jí tam i přečkat. Následující den naše cesta pokračovala. A tím myslím zabíjení každého draka, na kterého narazíme. No a tak se také stalo. Yes. Další, hele. What? Ty kráso, ty kráso. Nice. Pěkně, dobrá práce, kámo. Jeden po druhém tady, padají jak švestky. Našli jsme také hnízdo bleskového draka a v dálce se potom objevil ohnivý drak. Chtěli jsme se dívat, co se stane, protože tyto dva druhy se přirozeně nesnáší, ale jelikož bleskový spal, rozhodli jsme se prvně vyřídit toho ohnivého. On mě chytl! Wow, yes, mám ho, dobrý! Yes, yes, pěkně, pěkně. No a bleskový samozřejmě nezůstane na ocet. Já se musím schovat, trošku za zeď. Musím dohýlovat, já mám málo. Zabil jsem ho, dobrý. Fakt, nice! Zabíjeli jsme tolik draků, že se mi dokonce zničil meč. Mně se rozbil meč, oh fuck. Zabil jsi ho? Nice. Yes. Yeah. Hezky. Nice! Prská blesky. Dobrý. A také jsme našli a vyloupili další pilidžerskou základnu. Potom jsem ale na noční obloze něco zahlédl. Byl to ten divný drakopták, kterého jsme viděli na začátku, a tak jsem si řekl, že ho zkusím skrotit. Použil jsem tedy magické pírko, vyletěl k němu a nasedl mu na hřbet. Tohle stvoření se mimochodem ochočuje tak, že na ně prostě nasednete a držíte se tak dlouho, dokud si na vás nezvykne. No a povedlo se. Na svém novém kamarádovi jsem tedy doletěl domů, kde byla následně veškerá válečná kořist rozstřízena do truhel a hned jsme zase měli pokračovat. Tahle výprava byla zatím nejúspěšnějším tažením, jaké jsme doposud pro záchranu království uskutečnili. Naše radost nás ale zase velice rychle přešla. Ne. Ten zatracený chestplate. Tohle jsem měl udělat už dávno. Nechci ten chestplate. Vyrobil jsem si nový, protože jsem nehodlal riskovat nic podobného. Tak. S úsvitem dalšího dne jsme pokračovali v plnění našeho hlavního úkolu. Teda, jak se to vezme? Yes! Jsou všechny tři vevnitř. U třina jsme medvěde. Zabili jsme tohohle draka, jako by to byla moucha. A také jsme svrhli krutovládu těchto dvou králů. Vyhlašujeme jim válku, Becky!
A pozor, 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 pozor. Ty kráso. O, pozor, kamo dobrý, hýlu se. Co to je? Ty kráso. Jeden je mrtvej, jeden je mrtvej. Nice. Pojď do něj, Becky. Yes. Pak jsme absolutně vymlátili tuhle věž. A nakonec i Becky skrotil svého vlastního drakoptáka. Slyšel jsem, že okay. Ochutnáš to. Další dva dny jsme pracovali na estetických úpravách naší základny. Postavil jsem našim želvám výběh, který trochu více odpovídal jejich přirozenému prostředí. To hustý, cože? Třeba už jsem to záměr, ale je to hustý, kámo. Když už jsem tomu medvědovi ukradl ten úl, postavil jsem tenhle včelín. Tady máme včelí maringotku. A pro ty krystalové krabíky, které jsme nachytali, jsem postavil tohle terárium. 72. den jsme vyrobili Ender oči a vypravili se hledat Stronghold. Vybrali jsme zbytek truhle u kamenné tvrze, zabili žraloka kladivouna, ale nic z něj nedroplo. A také jsme procházeli kolem té podivné stavby, kde jsme tehdy získali ty rychlé boty. Jelikož ale byla noc, zjevilo se nám tak poprvé místní obyvatelstvo. Ale pojď. O, oh, hustý. Potrbelík. Tohle byla základna větrovládců. No a potom jsem v bažině objevil ne jednu, ale rovnou dvě jeskyně, ve kterých sídlily hydry. Ale tady je hydra, Becky! Narychle se mi povedlo vykrást truhlu jedné z nich. To mají v té čestce? Protection nějaká? Torika jim to vybrou, uteču. To kašlu. Uhní, hnu se. Ale druhá už mi dost silně ubírala. A tak jsme si zapsali souřadnice a pokračovali dál. Také jsem našel tuhle krásnou růžovou třešeň a také palmy, u kterých shodou náhod spal drak. A pár šupiny navíc zadarmo se vždycky hodí. Nakonec jsme ale ke Strongholdu přece jen došli. Oko začalo klesat uprostřed hlubokého oceánu a jelikož Becky byl kousek přede mnou, chvíli mi trvalo, než jsem našel díru na dně, do které vplaval, a málem jsem se utopil. Já jsem si utopil, vole. Si dáš kluku. Jepiš nahoru. Mám to. No a já dobrý. Yes. Ty kráso. Prozkoumal jsem místní knihovnu a našel dost zajímavé věci. No a po chvíli Becky našel i samotný portál. Petře, dareosy. Tímto okamžikem jdu otevřít tento portál. Raz, dva, tři, čtyři. Ježišmarja, no super. Zničili jsme jeden krystal po druhém a když už draka nic nechránilo, společnými silami jsme se do něj pustili. Ha, žer svině. Tam se odletěl. A po krátké chvíli bylo po všem. Yes. Nice. A kdo bere víc XPček, tak je frajer. Yes. Kolik máš? Ne. 53. Já 58. Ne. Vzali jsme dračí vajíčko a vydali se prozkoumat i vzdálené End ostrovy. Hned po příchodu jsme si všimli velmi zvláštních mobů. Potom také těchto obřích vajec, Becky našel tuto ztroskotanou loď, spod ostrova čouhaly tyto rozlehlé doly a o kus dál jsme našli i dračí chrám, kde byly naprosto šílené věci. Wow. Další noček. Diamond Strand Heavy Crossbow. No bylo toho prostě strašně moc a my už neměli ani místo v inventáři, a tak jsme zamířili domů. Nicméně cestou jsme narazili na tuhle velmi zvláštní strukturu, v jejímž středu spal tento troll. No a my ho, jak už máme ve zvyku, klasicky probudili. Jeho spal, jo? Toho? Jo, asi nás tady úplně nevidí rád, hele. Noč epladu. Tohle bylo až moc jednoduché a já kvůli tomu zbytečně snědl enchantované jabloko. Nicméně alespoň měl v truhlách docela decentní loot, a tak jsme ho pobrali a zamířili domů. Tam jsem pracoval na estetických úpravách, a také jsme využili levely ze zabití draka. A hádejte, co padlo Beckymu na chestplate. Ne. Vybavení novými věcmi jsme započali další výpravu. A tentokrát naše cesta směřovala k oceánu. No a cestou k němu se nás pokusili okrást ty lesní víly. Kámo, bacha, snaží se tě okrást. Utíkej. No to letí za mnou furt. Jo, zabil jsem jí. Strašně jsem se. To můžu sníst? Hustý. Ohohoho. To je? Já jsem snědl ten prášek z té pixí. Když se před námi konečně zjevil oceán, nasedli jsme do lodě, ale z mlhy před námi se vynořila podivná stavba. Štamkasti! Tohle byla nějaká námořnická hospoda a očividně neměli rádi cizince. Když se zdálo, že je po nich, šli jsme se podívat dovnitř.
Rychle jsme ale zjistili, že si tu pár štamgastů zaplatilo i nocleh. Asi obyvatelé motelů místního. Pozbírali jsme, co se nám vlezlo do inventáře a druhý den se vydali na otevřený oceán. Naším cílem bylo zabít Sea Serpenta, což je vlastně vodní typ draka. A nemuseli jsme dlouho čekat a ukázal se ne jeden, ale hned dva. Na tohle jsem čekal. Sežral jsem svoje enchantované zlaté jabko a skočil jsem do vody. Ty jsou dva! To si děláš randu. Nicméně se na mě oba dva hned vrhli a já tak na poslední chvíli unikl jen díky tomu modrému pírku. To si děláš randu. Ty kráso, to jsou obří úplně. Ten jeden je stage 5, tři jsou tady. Ne. Ty kráso. Z bezpečí pevniny se nám konečně podařilo tyhle bestie zdolat. Mám ho. Nice! Yes! Yes! Pojď ty. Hade. Nice. Ten je taky velký, kámo, to je 4-4. Nice. Nice. Let's go. No a pak jsem Beckyho nechal otevřít prokletou truhlu na tamním hřbitově. Já jsem se to lek... Já jsem na to úplně čekal, kámo. Následně jsme se přes ledové pustiny vypravili zpět k domovu a cestou se před námi objevilo tohle iglu, kde byla hromada čarodejnic a také jsme našli toho druhého Yetiho. Ha! A má to. A tentokrát nám v boji pomohl i Beckyho drakopták. Nakonec Yeti padl a my se konečně vydali domů. Několik dalších dní bylo věnováno výstavbě naší základny. A tak jsem začal se stavbou naší vlastní hospody a kolem celé základny jsem vysadil ty růžové třešně. Hospoda byla už skoro hotová, ale chyběl nám hospodský. Tak jsme vyvěsili inzerát a k večeru přišlo hned několik zájemců. Jednoho z nich jsem tedy zavřel. Haha, máme hospodskýho. A pokračoval ve výzdobě hospůdky. Kámo, to vypadá mega pěkně ty. Becky si potom oblékl nějaké staré brnění a nechal do sebe asi dva dny střílet, dokud se mu nerozbila kůž. A povedlo se. Jo! Už! Jo! Let's go! Nice! Ale dobrý večer, pane hospodský. 89. den nastal čas porazit další hrozbu. A sice bájnou medúzu. No a cestou jsme byli svědky nevšední události. Viděli jsme ohnivého a bleskového draka, jak zápasí s Kyklopem. Jo, Kyklop mrtvý. Jo, zabili Kyklopa, nice. Tak teďka musíme utéct, protože půjdou po nás. Dělej. Když jsme k chrámu došli, pomocí kombinací páček jsme otevřeli tajné schodiště, nasadili si masky na oči, abychom se neproměnili v kámen a vydali se do podzemní části chrámu. Tady je skamenělý netopír. Do ní! Kde? Tady. Ty krásu, mě otrávila. Po krátkém boji medúza zapadla a tak jsme se vydali ještě do sousedního chrámu, kde jsme zabili i druhou. Měli jsme teď už dvě jejich hlavy a já si pomalu plánoval, jak je využijeme. Cokoliv tuto hlavu totiž spatří, se okamžitě změní v kámen. No a Becky rychle zjistil, že se jedná o item na jedno použití. Dítko? Ne, ne! Co jsi to udělal, Becky? Počkej, já už nemám ten item. Nemáš, to je one use item. Já i to nevěděl. Já se vezmu sebou. A kde je? On není. Nicméně já spěchal ke Kyklopové jeskyni. Je tam. Je tam. Nazdar. Koukej. Yes, mám ho. Nice. Ještě jsme propustili ovce, které držel v ohradách a vydali se zpátky domů, kde jsem Kyklopovou sochu náležitě vystavil. 90. den jsme již měli dostatek drahokamů, abychom si mohli koupit dva nevolníky. A tak se také stalo. Ovšem, to by nebylo ono, kdyby se opět nejednalo o podfuk. Co to je? To je skem! To je podvod! A tak jsme se vypravili zpět a vykonali naši pomstu. Ty hajzle. Tady si někdo přijde vtipnej, co pane? Nevadí, tak ho okradem. Pustíme ti všechny zvířata za to. Jo. No přesně tak, jak říkáš. Hm? Třeba si tady pojdi. Další dny byly věnovány vyrovnávání terénu u vchodu do základny a pak mě Becky vyzval na soutěž. Ten, kdo do 95. dne před vchodem postaví hezčí jezírko, vyhrává. Jo, a tak soutěž tak započala. Jdeme začít stavět teda ta naše jezírka. Jdeme. Určitě ho budu mít lepší. Když jsem měl vykopaný tvar, který budoucí jezírko bude mít, vydal jsem se směrem do bažiny, kde jsem natěžil tento jíl a taky jsem chytil tuhle obří štiku. To bude šušet, co jsem chytil za štiku. Si udám na Instagram jako správný rybář. A pomalu se to začínalo rýsovat. Aha, ono to vážně je štíka.
Právě mi zežrala rybu. To si děláš srandu. Jej, jsi tam položil ten enormus letní, to nejde. No to ne právě, musíš umět. Kamo, how? Takhle. No. Hej! Not funny. Úplně nakonec jsem ještě postavil tuto houpačku, no a bylo hotovo. Koho jezírko bylo podle vás hezčí, můžete napsat dolů do komentářů. No a když už jste u toho, rovnou můžete na video hodit like a také odběr, pokud ještě nemáte. 96. den jsme se vydali porazit poslední nestvůru. A tou nebylo nic jiného, než bajná hydra. Položil jsem do jejího hnízda kbelík s lávou a společnými silami jsme se na ní vrhli. Už má jenom jednu hlavu. Umři. Kam, au. Yes, je mrtvá. Nice. Yes. První z nich padla docela rychle, ovšem ta druhá byla ve vodě, což byl docela problém, neboť hydra jde zabít pouze, pokud hoří. Jau, počkej. Au, au, au. Zdrahej. Jo. Yes. Pěkně. Nakonec nice. Ale Biky zabil a my tak porazili každého bose a každé monstrum, které sužovalo toto království. Já tu rybu nechápu, vole. On tam asi zapadl skeleton a on ho rozžvíkal na bohu mil, kámo. Další dva dny byly věnovány obstarávání našeho malého panství a také jsme si poslechli ty music disky, které padly z různých bosů. A upřímně byly absolutně skvělý. Co? What? Co? Tak to co je za nářez? Kámo, tak to bych si klidně dal do pozadí do videa. Asi, toto je fakt dobrý. Co? Také jsme bohužel zjistili, že nám náš hospodský despawnul, jelikož jsme ho nepojmenovali. A fakt se nám to povedlo, ta bejska. Yes, jak svině. Jako toto je fakt nejhezčí kámo bejska, co jsem v Minecraftu jako kdykoliv měl. Fakt? Nice. 100%. Ze šupin těch vodních draků jsem vyrobil Tight Guardian Armor a ještě jsem dokončil nice. Tento stánek. 99. den jsme si už jen šli projít naši základnu a při partičce Mariáše jsme v naší hospůdce počkali na poslední den. A tak jsme přežili 100 dní ve středověkém království. Já vám moc děkuju, že jste video dokoukali až sem, budu moc rád za každý like i odběr a u dalšího dobrodružství zatím ahoj!